Ach, příšery. Jaký to příhodný dárek. Já jsem v dabingovém studiu a dělám něco, co jsem nikdy předtím nedělal. Myslím si, že to byl takový omyl, ale zatím to vypadá na jako docela fajn omyl. Je jasné, že by nebylo fér připravit svět o naší genialitu. Tak dabuju film Příšerákovi 2 a dabuju jednu ze záporných postav. Stisknout a za 5 vteřin jsou spalovací komory předehřáté. A vše je připraveno ke startu. Doufali jsme, že se staneme nesmrtelnými. Mě vlastně hrozně těší, že je to záporná postava, protože to byl vždycky taky jako můj sen, si třeba někdy zahrát záporáka, takže tohle si myslím, že je taky dobrý start. Jinak já si myslím, že jsem jako hodný člověk. Tak co se týče Masterchefa, tak tam jsem sám za sebe a mně se vlastně u tohohle líbilo, že mám nějakou roli, že hraju někoho jinýho, o to mě to bavilo vlastně víc. Vaším novým úkolem jsou... Nesy a jety. Jujky. Příšerákovi 2.